Vítám vás na prvním semináři dalšího semestru Pražské školy Alternativ, která vlastně pokračuje už třetím rokem za finanční podpory nadace Rózy Luxemburkové a za účasti celého spektra organizací, které jsou tam uvedeny, nebudu je všechny jmenovat. A my se vždycky snažíme v těch našich debatách přinášet aktuální témata, o kterých si myslíme, že by se o nich mělo diskutovat v české společnosti. A zdá se, že tentokrát jsme se opravdu trefili, že to je téma, které začíná rezonovat. Bude to bezpodmínečný základní příjem, bude nadcházející půlroce nebo do konce letošního roku naším hlavním tématem, ke kterému budeme nabízet několik besed, promítání. Budeme tentokrát, jak už Marek Hrubec zmínil, při té tiskové konferenci budeme vyjíždět s tímto tématem i mimo Prahu, takže z toho pragocentrismu se trošku osvobodíme. A zvolili jsme jako vedlejší téma tohoto období otázku, která vlastně s tím více či méně souvisí, a to je otázka postavení Romů v naší společnosti. A to je vlastně ta skupina, na kterou nejvíce dopadají ty sociální škrty a vlastně i nálada ve společnosti, která je plná frustrace a beznaděje, tak se obrací proti těm vlastně nejslabším. My jsme tohle téma sledovali, nebo témata související s odbouráváním sociálního státu dlouhodobě. Vydali jsme také jednu z těch našich publikací o kdo zneužívá sociální dávky, kde jsme dospěli k jednoduchému závěru, že řeči o zneužívání sociálních dávek jsou populistický blábol. Je to tam doloženo proč. Takže otázka sociálního státu a teď vlastně úplně nový přístup k tomu, jak zajistit důstojný život pro všechny, nabízí tedy bezpodmínečný základní příjem a mně to připadá, že to je vlastně epochální, opravdu civilizační zlom, pokud by se něco takového podařilo, protože zatím vlastně vždycky v dějinách lidstva ta těžká, namáhavá práce byla vyhrazena těm neprivilegovaným jako jediný způsob obživy. Zatímco ty majetné, privilegované vrstvy se vyznačovaly tím, že pro svoji obživu pracovat nemuseli. Když jsem navštívil Latinskou Ameriku, tak mě tam říkali, že ještě na konci 19. století, vlastně při té první vlně migrace z Evropy, kdy tam do Brazílie přicházeli Italové a Němci, kteří se nemohli v Evropě uživit, tak ti Indiáni poprvé viděli, že bílý člověk pracuje. To pro ně byla naprosto nová zkušenost. Pak samozřejmě hodnotu práce jako způsobu obživy poprvé v dějinách vyzdvihla, nebo v těch evropských vyzývá reformace, která zejména Luther se tím zabýval, a pak samozřejmě dělnické hnutí. Ale v tom civilizačním vývoji se dostáváme do fáze, kdy někteří sociologové říkají, že v blízké budoucnosti pro zajištění materiálních potřeb lidstva bude stačit zhruba 20% pracovní síly, která je k dispozici, to znamená těch 80% nebude mít placenou práci. Už dneska to vypadá tak, že i u nás vytvořit jedno nové pracovní místo, ty náklady se počítají na miliony. Milion až 4 miliony podle toho, v jakém oboru stojí vytvořit jedno nové pracovní místo. A ti, kdo mají ty peníze na investice, raději s těmi penězmi spekulují, místo aby je vlastně vrátili do té produktivní ekonomiky. Tak to jsou vlastně takové, jenom tak naznačují některé okruhy problémů, s kterými se
to téma dotýká. A já jsem rád, že máme tady mezi námi dneska a v těch příštích debatách odborníky a odbornice, kteří základní příjem zkoumají už delší dobu a dokážou k tomu fundovaně promluvit, tak aby ta naše diskuze, která bude následovat, se opírala o nějaké argumenty a nejenom o pocity, které člověk, když to slyší poprvé, má. Už vlastně nějaká diskuze probíhala předem po internetu s některými vlastně velmi negativními postoji, asi se toho taky dotkne. Ale toho úvodu myslím bylo dost. Takže já představím naše hosty, které má všechny po pravici. Velmi mě těší, že paní Alena Wagnerová, publicistka, která je většinou v Německu, jestli se nepletu, ale například do té české debaty přispěla velmi zajímavým a podnětným soukem na deníku Referendum, je to tam možné dohledat, takže přijala naše pozvání a poví nám o svých zkušenostech s myšlenkou základního příjmu. Vedle sedí Marek Hrubec z Centra globálních studií Praha, který vlastně je takovým motorem té akademické debaty u nás, je editorem té první publikace, která u nás vyšla v kterém roce, 2007, a teď vlastně i tu aktuální brožuru, která je taková pro všední použití, pro široké použití, také editoval. No a konečně máme i zahraničního hosta, pana Ladislava Hohoše z Filozofické fakulty Univerzity Komenského v Bratislavě, také srdečně vítám, který tím tématem se také zabývá, myslím, že i dalšími podobnými tématy, jako je participativní rozpočet a podobně, ale to je asi jinou debatu. Takže já dám už konečně slovo hostům a jako první bude mluvit Marek Hrubec. Dobrý večer, děkuji za milé uvedení. Rád bych uvedl myšlenku všeobecného základního příjmu, neboli nepodmíněného základního příjmu, tezí, že ačkoliv se zdá, že se jedná jen o jedno z mnoha malých opatření, a případně o jeden zákon, jedná se skutečně o civilizační změnu, můžeme říct revoluční transformaci. Mnohé změny vypadají jako zcela zásadní velké revoluce, ale někdy dochází ke zklamání a vývoj se vrací nazpátek a tak dále. Jindy zase se konají změny transformační pomalé, ale přinesou zásadní proměny, skutečně zásadní. A možná, že všeobecný základní příjem je opatření, které stojí někde mezi. Jedná se o změnu zákona, jedná se o zavedení základního příjmu prostřednictvím jednoho zákona, jedná se o jedno opatření, ale lidé, občané, politici, vědci si začínají uvědomovat zásadní význam všeobecného základního příjmu. Můžeme říct, že je to myšlenka, která je možná podobná jako zrušení otroctví nebo zavedení všeobecného hlasovacího práva. Je to jedno opatření, ale může mít dalekosáhlý efekt a dopad na celou společnost a na její proměnu do budoucna. Lze říct, že je to možná jeden z pilířů budoucí spravedlivější společnosti. Právě na tyto myšlenky jsem kladl důraz o víkendu v Berlíně, kde se konala celoevropská demonstrace za nepodmíněný základní příjem a kde jsme měli organizační setkání s dalšími kolegy ze všech zemí Evropské unie. Dějiny základního příjmu, všeobecného základního příjmu, jsou již dlouhé, mnoho století, ale můžeme říct, že teprve několik posledních desetiletí se vede velká diskuze. Nejprve ty diskuze před staletími byly spíše filozofické, potom ekonomické, politologické, sociologické a dalších oborů, ale čím víc tato myšlenka byla analyzována, probírala, tím více dostávala do občanské společnosti a politické veřejnosti. Víc a víc občanů
novinářů, politiků se o tuto myšlenku začalo zajímat. Když se podíváme dnes, jaký je stav, tak vidíme, že zejména v Belgii, Německu, Švýcarsku, Rakousku jsou nejširší diskuze. Většina lidí právě v těchto zemích ví o základním příjmu a zatímco v jiných zemích, například v České republice, tato myšlenka příliš rozšířena není. Zatím byla spíše akademickou diskuzí, ale v poslední období, v tomto roce, kdy existuje od ledna tohoto roku do ledna příštího roku celoevropská kampaň za základní příjem, se tato myšlenka dostává do diskuzí v médiích a mnoho občanů, politiků, novinářů o tom diskutuje. To znamená, můžeme říci, že se jedná skutečně v posledním období o veřejnou diskuzi i u nás. Existují samozřejmě různé verze nepodmíněného základního příjmu. My v Evropské iniciativě, a teda i v naší české pobočce nebo české části, zdůrazňujeme zejména čtyři prvky, které si můžete přečíst i na naší webové stránce www.vobecnyzakladnypriem.cz podrobněji, ale aspoň stručně. Že nepodmíněný základní příjem by měl být univerzální, všeobecný, tedy pro všechny. Za druhé, individuální, každá osoba by na něj měla mít nárok, nehledě na její postavení, jestli má manžela, manželku, děti, nemá a tak dále. Za třetí, měl by být nepodmíněný, to znamená, neměl by být ničím podmiňován, v jakém je ten člověk postavení. To, že má člověk všeobecné hlasovací právo, tak je není podmíněno tím, jestli je bohatý, nebo chudý, nebo ženatý, nebo daný, nebo svobodný a tak dále. V tomto smyslu tedy je nepodmíněný a patří všem. A za čtvrté, dostatečně vysoký. Měl by stačit na důstojný život člověka. Neměla by to být almužna. Samozřejmě, když jsme vedli diskuzi o všeobecném základním příjmu už před lety, a když ji vedeme i dnes, a bude se samozřejmě diskuze vést i po tomto roce na Evropské iniciativě, tak mnozí lidé přicházejí s různými variantami. A samozřejmě po této kampani, po tomto roce, se bude diskutovat myšlenka všeobecného základního příjmu v jednotlivých zemích a když uspějeme s kampaní, tak v Evropské unii, v Evropském parlamentu, Evropská komise to bude probírat a tak dále. Někteří lidé říkají malou částku, někteří velkou částku, je to věc demokratické diskuze, nemůžeme to samozřejmě nikomu diktovat, ani nechceme. Jedna z variant začíná tak, že říkají, no možná, že pro začátek by si třeba lidé mohli vybrat 10 let ve svém životě, kdyby mohli mít všeobecný základní příjem. Pracovali by a tak dále. Rozhodli by se, že si chtějí vybrat třeba půl roku, jindy rok a takto by si v průběhu celého života mohli vybrat těch 10 let. Když by třeba byli nezaměstnaní, kdyby se chtěli starat víc o děti, příbuzné, nebo kdyby si chtěli odpočinout od verkoholismu práce ve svém zaměstnání, nebo po škole studovat ještě něco jiného, nebo cestovat, nebo založit firmu, nebo dělat veřejně prospěšné práce, nebo kreativně působit v oblasti kultury, což potřebuje nějaký základ a k tomu lidé si občas mohou něco přivydělat a tak dále. To je jenom jeden z mnoha návrhů. Nebo například, když si někteří politici nejsou jisti, jak by taková to dávka mohla vypadat, tak teď máme podmíněné dávky. Tak můžeme zkusit ty, co jsou teď podmíněné, zmírnit podmínky a poskytnout tento základní příjem šíři. Jsou různé verze, ale opakuji, pro nás je důležité, že v této kampani se chceme řídit těmi čtyřmi principy, které jsem zmínil. Hledáme nějaký konsenzus, aspoň pro začátek debaty, a potom bude na občanech, jak budou diskutovat dál. Samozřejmě lidé se hned ptají, jak základní příjem financovat. To je důležitá otázka, ale předem bych rád řekl, záleží, kolik se má platit. Třeba řekneme, že se každému má dát 1 koruna, tak asi na to nepotřebujeme nějakou složitou ekonomickou diskuzi, protože na to máme peníze hned. Že? Když naopak řeknu, že se každému má dát 20 tisíc, no tak na to potřebujeme složitou diskuzi samozřejmě. Když ale řeknu něco mezi tím, už vidíte, že to osciluje, o některých myšlenkách nemusíte tolik mluvit v nějaké výše a o vyšších to musíte náročně propočítat. A
protože ta částka ještě není přesně stanovena a tento rok slouží zejména k šíření tomu, co to je všeobecný základní příjem. A co to tento nepodmíněný základní příjem je vzhledem k výhodám, které přináší lidem. Tak vlastně tuto otázku můžeme posunout dál, ale přesto, protože myslím, že je důležitá, bych se dotkl aspoň pár bodů. Například ještě nedávno existovalo progresivní zdanění, které bylo zrušeno nedávno pravicovou vládou. A je možné ho obnovit. Samozřejmě, když vláda škrtne daně, sníží je, no tak pak si nemůže stěžovat, že stát se zadlužuje, nebo že nejsou na nic peníze. Takže toto může být jeden ze zdrojů v civilizovaných a kulturních společnostech. Existuje progresivní zdanění, těch barbarštějších, ne. Ale každá společnost má možnost se poučit a možnost redefinovat. A takže to máme i my. Je to jeden z mnoha příkladů. Je to otázka solidarity a sociální spravedlnosti. Dále jednotná korporátní daň v Evropě. Už se o tom diskutuje. A samozřejmě, když mluvím o progresivním zdanění, když se vrátím zpátky k tomu, tak mnozí občané, kteří mají nižší příjmy, možná nemusí platit nic. Ale je potřeba, aby velké nerovnosti, které existují ve společnosti, byly upraveny vzhledem k sociální spravedlnosti. Dále můžeme hovořit o hmotné odpovědnosti politiků, která by měla existovat a kterou bychom měli zavést. Dnes, když politici odkloní, se tomu říká, někam peníze, tak se nic neděje. A paní v supermarketu, když špatně namarkuje peníze, tak to musí hned večer zaplatit ze svého. Že? Takže tady je vidět velká nerovnost mezi tím, jak jsme odpovědní ve své práci za financi my a jakou máme odpovědnost a jak musíme uhradit škody, které způsobíme a jak vrcholní politici tuto odpovědnost nemají. Samozřejmě to by mohlo vést i ke snížení korupce, protože pokud politici by byli takto vázani na hmotnou odpovědnost a pokud by provedli nějaké škody, no tak samozřejmě mohlo by existovat vězení pro dlužníky a máme hned jistě několik dobrých kandidátů z bývalých vlád a podobné myšlenky. To znamená, jsou zde určité zdroje, velká část, přibližně nebo i více, by mohla na všeobecný základní příjem jít ze současných dávek. Neboť jestliže teď máme nějaké sociální dávky v různých výších a zavedli bychom takovýto všeobecný základní příjem, zde nula a zde základní příjem, no tak ty dávky, co jsou pod tím, ty by byly vypláceny automaticky, nepodmíněně, ale nepodmíněně. Ty se stejně vyplácí, protože teď by jenom byly vypláceny jinou formou. V tomto smyslu by velká část, možná třetina, možná i více, 40%, nebo záleží na tom, jak bychom to nastavili, se stejně platila, takže to by nebylo nic nového, jenom by to byla jiná forma placení. A zde třeba říct, že další zdrojem financí by byly peníze ušetřené na administrativě, na byrokracii. Teď se zjišťuje složitě, co komu vyplácet. Kdyby to byla nepodmíněná dávka, tak to zjišťovat nemusíte. To znamená, neprovádíte tu byrokracii. Tyto peníze také můžou být investovány přímo občanům. A nemusí se zjišťovat, jestli na ně mají nárok. Nebo ne. Jsou další zdroje, mnohé další, některé jsem zmiňoval na tiskové konferenci, například ekologická daň, na Aljašce se to platí, firmy, které těží ropu například, dřevo a tak dále, takže v tomto smyslu lze také platit, my můžeme třeba prodat kmitočty, mobilní sítě a tak dále. Existuje dost zdrojů, jinými slovy, zdroje na nepodmíněný základní příjem jsou. Máme je. Žijeme ve společnosti nadbytku. Ale ty zdroje jsou špatně redistribuovány. Výsledky průmyslové civilizace se kumulují v úzké elitě a mnozí další lidé žijí v chudobě, jsou nezaměstnaní a podobně. To znamená, máme situaci, která byla požadována na začátku průmyslové éry, kdy si lidé přáli, aby mohli pracovat méně. A mnoho lidí právě dnes nemá práci.
To znamená, měli bychom být spokojení, že stroje pracují za nás, automatizace, mechanizace, ale výsledky této průmyslové civilizace, ty zisky, je třeba lépe přerozdělit. Takže nepodmíněný základní příjem není otázka financí, ale otázka spravedlivé, kulturní a civilizované společnosti. Jak víte, patrně právě například v USA na Aljašce je nepodmíněný základní příjem zaveden, v Brazílii také, kde se implementuje postupně a další země ho zavádějí. Velmi daleko je teď Švýcarsko, kde mají už se sbíráno skoro 150 000 podpisů a navrhují i velkou částku, která má být vyplácena. Zajímavá inspirace pro nás. Nyní ovšem nejde tedy o přesné účetnictví, protože dneska diskutujeme o tom, co je to základní příjem, co je to kampaň, jaké má výhody a jaké ne. Nemůžeme tedy dogmaticky prosazovat jenom jednu verzi, protože chceme, aby nejdřív občané zjistili v diskuzích, co to ten příjem je. A příští rok jsme nabídli různé modely základního příjmu a různé financování. Pak může začít další diskuze s lidmi, pokud možno referenda nebo jiné formy deliberace, diskuze a poté může být přesněji stanoveno částka, to znamená formou větší demokracie, demokratizace. A samozřejmě existuje i možné zneužití nepodmíněného základního příjmu. Různí lidé mohou vytušit, že se tato myšlenka šíří, že je na ní čas. A mohou k ní připojit nějaké svoje myšlenky, které s tím vůbec spojené jinak nejsou. Můžete třeba říct, někdo, když to uvedu záměrně, krajní příklad, řekne, zavedeme základní příjem a k tomu otroctví, aby na nás pracovali někteří otroci. A my budeme pobírat základní příjem, tak je to absurdní. Toto nesouvisí s myšlenkou základního příjmu. Jiní zase přijdou s tím, že nechtějí platit daně, protože chtějí unikat do daňových rájů své firmy nebo jiné nechtějí platit daně jinými způsoby. Tato myšlenka také nesouvisí se základním příjmem nebo je dokonce proti základnímu příjmu. To znamená, je třeba si dát pozor na tyto věci. Jiní by třeba řekli, že chtějí zavést základní příjem, ale zrušit všechny sociální stát a všechny ostatní dávky. To také nechceme. Chceme zavést základní příjem k tomu, co teď je, a dále vylepšovat situaci občanů. To znamená získat, aby občané měli více občanských a sociálních práv. Aby měli právo na život, které teď formálně existuje, pro mnohé platí, ale mnohdy bezdomovci umrznou v zimě na ulici. A kde je jejich právo na život? Kde je právo na důstojný život, které máme také zákonně garantováno? Mnozí lidé nežijí důstojný život. Na demonstraci v Berlíně mnohokrát zaznělo, že základní příjem je lidské právo, ale nestačí o něm mluvit jenom jako o frázi. Ale je třeba toto právo financovat. To znamená zavést nepodmíněný základní příjem. Na závěr bych řekl, dříve monarcha, šlechta, rozhodovali o tom, co se stane. Diktovali, jaké podmínky mají platit. A dnes také určité oligarchické zájmy se prosazují, ale my bychom měli říct, my občané chceme rozhodovat o tom, jaké životy chceme žít a jak mají být redistribuovány zisky v naší společnosti tak, aby mohla být garantována naše práva i finančním způsobem. A rád bych zopakoval myšlenku, kterou jsem začal. Když nyní máme všeobecné hlasovací právo a všeobecné zdravotní pojištění a zajištění, neměli bychom mít také všeobecný základní příjem? Někteří lidé možná řeknou, že ne. A někteří to tvrdí, že všichni by neměli mít hlasovací právo. Dokonce jsem slyšel některé extrémisty, kteří říkali nedávno v posledních letech, jen ti, kteří odvádí daně v určité výši. Ti, kdo jsou chudší nebo nezaměstnaní, by snad ani právo na volení volby mít neměli. No tak samozřejmě, když někteří nechtějí, tak
Nemusí mít žádnou, ale myslím si, že právě se ocitáme v situaci, kdy máme různá práva všeobecná, hlasovací právo a zdravotní zajištění, a tudíž, že je čas zavést i všeobecný základní příjem. Děkuji za pozornost.